Tak vítajte u videa a v tomto díle jsem se rozhodl, že půjdeme stavět dálnice, tak můžeme jít na to. Tak tady jsem si ochotil psa v offscreene, takže tady jsem našel ještě taky saplingy čerešňové, tady jsou smreky, to je všetko v offscreenu. Tady jsem to kopal, lebo to by bylo na dlouho, takže takto to půjde. Tady, tak, jaj, to jsem nechcel. Nevadí. Takto. Ani tak jsem to nechcel. Musíme to zase zničit. Tak, ano, to jsem to přesně chcel. Tak a tak toto si myslím, že půjde rychlejší. Ne, než bychom to měli normálně robit. No a tyto dálnice budou pokračovat barkade po světě. A asi tak toto je rychlejší. Jej, no dobré, jsme na konci, tak a zase jdeme na zpátky. Tam je vzadu pěkný západ slunka, ale musel jsem ho hitnout, lebo jinak by neuhel. Tak. Takže stavěme to. Takto. Dobré, no. Musíme dát další sleby. Kamenné. Takže tady to dozadu. No. Dobre. Tady to popokládám ještě a toto jsem nechcel. No nevadí, vykopíme to a dáme to znova. A jen tomu jsou mobové, no toto. To se musí mít vyspat. Tak, kde máme ten barák? Tady. Tak to vesničanu bohužel musíme vyhazit, lebo nevím. A my sem furt chodí nějaký vesničan, tak je vyhazujem z té postele. Tak a jo, to co do mě boucháš ty zombošu. Tak můžeme jít stavět ty stloupy. Že tady. Tak to budeme stavět ty stloupy. Tady na místo tohoto. A nebojte se, osvětlení bude, akorát osvětlení bude na těch stoupkoch. Či co to je? No. No tady další stoupek. Tady další. Další. Takto. Takto. A toto zničíme. Počkaj, nech to máme pěresně narovno, nech to není jedno krivé, jedno tam. Dobre, už budeme na konci, konečně. Je konečně světlo. Lebo mě to fakt nebaví pokládat. Takto, tady další. A posuneme to, lebo to je moc blízko. Tak sem například. Jo, to jsem nechtěl. Teraz to musíme zničit. Tak zničíme to takto. Tady dáme další stůpek. Tu další. Jaj, no dobré, toto zničíme. A osvětlení bude, nebojte se. Bude to na těch stůpkoch. Jak jsem už říkal. Takto. A vypadá to dálnice pěkně, lesci ano, tak dajte like na toto video. A takto ty dálnice budou barák pokračovat, já toto jsem nechtěl takto položit. A ty dálnice budou barák pokračovat. Takže tady, no tady je, no toto musíme zničit, alebo to musí být přesně na těch stůpkoch. No nevadí. Ale proč to pokládám tak divně, no nevadí.
Jen tam byl Enderman, na něho se nemůžem podívat, lebo půjde po mně. A ten tunel je robený presne na 3 bloky. A to by byl problém. Takže tady pokládáme. Tady. A ještě pojďme dále pokládat. Tak dobře, zabereme z inventáru další sleby. Tak. No, joj, to kamíš se mi spadl. A tady bude v dálnice akurát, čo se mi už nechce robiť. To bude potom někdy vo skríni, spravím. No takže tady to zničíme ještě. Lebo to bude také divné, aby to trčalo. Tady dáme další stůpek. Tady další. Osvětlíme jich porádně. Takto. Tak môžeme vás ísť ukázať napríklad farmu. Takže tady máme ovce. A jaké som našiel na lúke, tak také som zebral. Takže tady máme melóny, melóny máme tady a tady máme čekvice. Tady zemáky, markovu, obilie a červenú repu. Tak hen tam máme sugarcane. Tady máme krávy na kraji hned. A potom tady budeme dávať ešte slepky a prasce. Prasce mám nachystané, to byly ve vesnici v tej ohradě, jak tam bývajú, asi víte jaké. No tak, také. A nemusím to ani hledat na poli, akurát ty slépky, to bude trošku ťažší. A však ze slepek co máme také, no nic. Tak slépky, keď nenájdem. A tam, keď pôjdeme, tak tam je vesnica, tam som byl vo skríni, takže tady som išiel za kopcem a tam popri rieke a byla tam vesnica. Keď tak tá dálnica tam môže vést do ďalšej vesnice. Takže najíme sa ešte. Šprintem. Takže tady som vo skríne ťažil kameň, keď sa to môžete sa podívať. No. A asi pôjdem dať konec videa. Tak jestli sa vám toto video ľúbilo, nezapomeňte mi dať odber a like. Dovidenia.